Musíme ukázat i nádhernou trefu Matěje Ryneše, která rozhodla o tom, že Brno prohrálo. Ale tohle je teda gól, na který Berkovec vůbec nezareagoval. Neuvěřitelný. Marku, řekni mi k tomu něco, takovýhle bombě. To šlo kolem gólmana, on se jenom takhle ohlíd. Jo, na tohle by se člověk asi díval pořád, to je krása. Možná Švanci se na to nechce dívat. No. Ne, tak gol to byl krásný, to já musím uznat, akorát bylo škoda, že to byl v Brně. No. My jsme si tady minule říkali, že Brno teď hraje dvakrát doma, jednou s Hradcem, potom s Pardubicemi a že to je 6 bodů. Tak 6 už to nebude, čili aspoň 3. Hele, no tak samozřejmě cítím, že jako se začínáme potit, hodně se začínáme už potit. Máte stejně bodů jako Teplice. Ale já vím, kolik máme bodů. No, 27. Tušil jsem tuhle nepříjemnou otázku i zprava, i zleva, tady ty blbý úsměvy. A víš, co mi ale přijde divný? No. Ševčík, 1+1, to je málo. No tak jasně, že samozřejmě my ten kádr máme nějaký a ty kluci vyčnívali, jak Řezňák, který pokračuje v tom dál a potřebujeme, aby se i ten Ševa nastartoval. Snaží se, jakoby hledá ty finální věci, nehraje úplně alibi, ale nedaří se mu teďka tak, jak by se mu mohlo dařit. Do toho samozřejmě dostáváme hrozně hloupý góly, takže já myslím, že v tom nejsme sami. Těch manšaftů, já je schválně teďka nechci jmenovat, dělám to dobře, to jsou chytré. Abych já hodou prostě někoho nepoubudil proti nám a pak oni se ještě víc vyhecovali, ne jak ty teďka před derby, to děláš blbost, ale to je tvoje věc. Každopádně buďme rádi, že to je vyrovnaný. Já věřím, že Brno z toho vypluje, protože máme teďka Pardubice, je to taky zrcadlo, stejně jako derby, o tu záchranu a jako ať si to prostě zachrání ten, kdo na to má, ale bojím se, že to řekl správně, že Ševa bychom potřebovali, je to jeden z těch klíčových hráčů, který nám tu ligu může zachránit a potřebujeme, aby byl dobrý. Další ukázky z show Tiki Taka najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.